Ahoj přátelé, dneska se nacházíme ve městě na Labi, které se jmenuje Nymburk. Město je známo svým středověkým opevněním. Královské město Nymburk se rozkládá na obou březích řeky Labe, v úrodné části středního Polabí. Leží v nadmořské výšce 186 metrů, přibližně 50 km východně od Prahy a má téměř 15 000 obyvatel. Město bylo založeno ve druhé polovině 13. století Přemyslem Otakarem II. A po celý středověk patřilo mezi nejvýznamnější města v zemi. Již záhy po svém založení se Nymburk stal jedním ze strategických měst chránících srdce Českého království Prahu. Bylo důležitou oporou královské moci. Historické jádro Nymburka bylo v roce 1992 vyhlášeno městskou památkovou zónou. Najdete v ní především chrám svatého Jiří, vzácnou ukázku gotické cihlové architektury z let 1280 až 1380. Část cihlové hradby v lokalitě na přístavě, oba vodní příkopy, kterými dnes proudí říční voda. Zcela výjimečné postavení má ale v Nymburce světově proslulý spisovatel Bohumil Hrabal, který ve zdejším pivovaru prožil své dětství a mládí. Město ve vlastivědném muzeu zřídilo v roce 1999 stálou expozici, která přibližuje návštěvníkům jeho život a dílo. Milovníci pěší turistiky, bruslaři a především cyklisté rádi využijí polabskou cyklostezku. Malebné břehy Labe a jeho slepé rameno pak lákají k rybaření. Místem jako stvořeným pro romantická dostaveníčka je rozlehlý anglický park a ostrov se vzácnými dřevinami a stylovým hotelem. Pokud to jen bude možné, zajděte se do Nymburka určitě podívat. My vám děkujeme za sledování našeho dnešního videa
dejte nám lajky, dejte si odběr se zvonečkem a těšíme se na vás u dalšího videa. Ahoj!